Právě nám odstartoval úspěch na Ty jsi chtěl přeskočit asi. Ty vole, to je frajer. Ty vole, to je moje masakr, ty vole. On to má na cvičení. Jo, Pepa tam je, zdravím. Do přípravy SDH na ty vole, domů tu. Jo. Jo. Martine, vy jste měli komentovat, A start se tady měl první pokus, použijte jako tato základna. Košík na páce v tezině. Voda z mašiny na 11. tezině, a už to tlačí dopředu, už to letí. Střeky na 24. vteřině a uvidíme, kdo to dá, za dlouho nastříkají.